Takže jmenuji se Jana a pracovala jsem tady v tom domově 3 roky jako staniční sestra. A byla jsem sesazena z funkce. Na začátku to bylo celkem v pořádku, to bylo ještě za pana ředitele Lírera. A pak nastoupila nová paní ředitelka. Ze začátku to bylo takový jako to seznamování, tak to bylo celkem takový v klidu, ale pak paní ředitelka začala dělat jako hodně velký změny na odděleních, což jako nevidím zase až tak negativně, ale spíš šlo o to, že ta práce začala být i na ty celkově na všechny zaměstnance hodně, hodně náročná, rychlá. Pak vlastně došlo i k přeregistraci lékaře, kdy vlastně si jsem vzala nového lékaře a stávajícímu lékaři, doktoru Barešovi, vlastně přeregistrovali všechny, skoro všechny klienty. A vlastně nás si zavolala jakoby vedení a použila nás k tomu, aby jsme vlastně stáli na její straně. A té přeregistrace a vlastně jejího osobního sporu s doktorem Barešem nás nutila, aby jsme s ním vlastně nehovořili, aby jsme s ním nespolupracovali, což vlastně je moje povinnost jako sestry spolupracovat s lékařem. A já jsem se s tím prostě nestotožňovala. Takže paní ředitelka mě sundala z funkce za to, že se vůbec bavím s doktorem Barešem a za to, že nejsem loajální zaměstnavateli. To byl vlastně ten důvod. Přestože udala, že jsem výborný pracovník. Já se jmenuji Blanka a ráda používám takovej ten příměr, že pachatel se vrací na místo činu, i když si vůbec nejsem vědomá, že bych v této budově spáchala něco až zas tak špatného, že jsem teda z ní musela odejít. Pracovala jsem tady 9 let, což je jako i by, že žiju takhle dlouho v Hradci. Jsem se sem přistěhovala a byla jsem za tuhle tu práci vděčná, protože jsem stejné povolání vykonávala i v Náchodě v domově důchodců. Nejdřív jsem pracovala na prvním patře jako všeobecná sestra ve směnném provozu a pak bývalý pan ředitel Martin Dierer mě požádal, jestli bych nepřijala místo staniční sestry, vložil ve mě jakousi takovou zdůvěru, že to dělení 3. patra bylo takový bezprizorní, hodně se tam vedení střídalo a že by byl rád, kdyby se to tam někdo ujal a dal tam věci do pořádku. Bála jsem se funkce, myslela jsem si, že na to nemám, to můžou posléze posoudit jiný. Přesvědčovali mě, že to bude jenom dočasný, nakonec jsem tam vydržela 3 roky. Myslím si, že jsem pod sebou měla úžasný kolektiv, nastavili jsme si prostě pravidla, že ten kolektiv dobře fungoval, vycházeli jsme dobře, když jsem já něco potřeba, vyšli mi vstříc, to samé, když potřebovali zaměstnanci, snažila jsem se jim vyhovět, ale pak právě pan ředitel Dierer skončil, přišla nová paní ředitelka a tý se takováhle politika u vedoucího pracovníka moc nelíbila. Několikrát mě upozorňovala, abych byla tvrdší ve vlastním zájmu, že prostě s kolektivem se nemůžu takhle bratříčkovat. Dál jí vadilo, že třeba jsem byla jedna ze zakládajících členů odborů. Opět mě to vytýkala v tom smyslu, že je to střet zájmu, že jako vedoucí pracovník nemůžu vlastně jít ještě proti ní zase v odborech a mít tam funkci. A dostávali jsme se čím dál častěji do křížku. Fungující kolektiv mi nabourala tím, že vlastně by bylo mi nařízeno, aby několik zaměstnanců odešlo na jiná oddělení, za to mi dosadili v průběhu 30 dní, nebo vlastně spíš ještě pár měsíců, asi 7 nových zaměstnanců, což narušilo vůbec práci na tom oddělení a chod toho oddělení, protože není jednoduchý tolik nových lidí najednou zaučit. No, tak to už mě trošku tak nějak podráželo nohy a další věc, že pak jsem vlastně porušila jeden z příkazů ředitele nebo ředitelky,
kterých ona vydala v průběhu toho prvního roku, co byla ve funkci, několik. A na to konto jsem vlastně byla sesazená z funkce. Na podrobnější vyprávání by toho bylo teda daleko víc. Mrzelo mě to, protože si myslím, že to bylo trošku neprávem. Na druhou stranu jsme si tak nějak domýšleli, že potřebovala ty naše vedoucí místa pro jiné lidi, který si tam postupně dosadila. Dopadlo to tak, jak to dopadlo. No. A já z tohohle důvodu potom jsem dala i výpověď a našla jsem si práci jinde, kde, jak říkám, si lidi vážejí, který chtějí pracovat. A říkají teda zapracovaných sester konkrétně, že si vážejí. Já jsem tam moc spokojená a vím, že prostě ty poměry, co se týče vedení a zaměstnanci, jsou prostě lepší mnohde jinde než tady.